V průběhu čtvrtka nás přišla taková pěkná ukázková studená fronta pozdního léta, dokonce s četnými bouřkami. A toho si musíme užívat, protože bouřek a bouřkových aktivit už moc nebude. Paráda. Za frontální počasí ono se moc neochladilo, protože ta fronta postupovala od jeho západu, nebyl takový ten klasický vpád od severu, že sem řachne ten studený vzduch a přinese brutální ochlazení. Nic takového se nestalo. Nadále k nám proudí sice vlhký, ale poměrně teplý vzduch. Pořád je kolem 18-20 stupňů Celsia, to jsou takové příjemné teploty. Přes víkend se ta vlhkost projeví v tom, že bude dost přeháněk, nebo budou se vyskytovat místy, přeháňky, možná i bouřky, ale pořád ten charakter počasí bude takový letní. No a příští týden, potom od pondělka až minimálně do pátku, možná i dál potom, tak bude zase takový skoro letní, bude jenom málo oblačnosti, takové skoro jasno, polojasno, jen některé dny bude více oblačnosti. Velmi ojediněle se tam vyskytnou i přeháňky, můžou být zcela sporadicky také bouřky, ale spíš bude málo oblačnosti, málo srážek a více slunce. Tak to bude jeden z takových posledních, nebo takových závěrečnějších, bych to nazval, týdnů s takovým tím charakteristickým letním počasím. Letní teploty kolem 25 už asi nebudou, nebo nad 25 můžou být, ale opravdu jen zcela výjimečně. Spíš si myslím, že bude tak 20 až 22 stupňů Celsia. Klasické ranní mlhy v údolích, které se potom dopoledne rozpustí. Bude to takový předobraz babího léta. To ještě není. To současné počasí a vlastně i ty první dny příštího týdne tak budou formované tím, že se v Atlantiku utvořilo několik hurikánů, které potom dál postupovaly k severu. Ty hurikány se pochopitelně transformují potom na mimotropické tlakové níže a ty jsou situovány v takovém tom středovýchodním Atlantiku, západně od Evropy. A po té jejich přední straně potom k nám proudí ten teplý vzduch. Ale to není charakter babího léta, nebo není to rys babího léta. Je to prostě příliv teplého, trošku vlhčího, příjemného vzduchu sem k nám do střední Evropy.